Jmenuji se Magdalena Davis, jsem starostkou města Mníšek pod Brdy a spolupředsedkyní Strany zelených. Ale zatím ten obsah prostě ten obsah zatím zůstane stejný, ten mi klidně můžeš přepozat, jenom aby už to měla vlastně ten punc toho Mníšku. Magda je skvělá starostka a skvělá šéfová a já jsem hrozně ráda, že tady můžu s ní pracovat. Magdalena je vizionářka a takový lidé jsou potřeba pro rozvoj celé naší společnosti v každé době. Politika je pro mě cesta, jak měnit věci kolem nás k lepšímu. Kvůli lidem, protože je mám ráda, kvůli přírodě, jíž jsme součástí, a hlavně kvůli našim dětem, na kterých nejvíc záleží. Je to úplně super s ní, no, jako čím víc ji poznávám, tím ji mám radši. Je hodně pracovně vytížená a jede to na 100%, to se mi moc líbí. Nekašle na to. Už dnes rozhodujeme o tom, v jakém světě budou žít naše děti. Volme srdcem, volme zelené.